spousta knih byla napsána, spoustu teorie už bylo velkými duchy našeho národa vydáno na světlo Boží. Přesto pořád žijeme v jakémsi druhu pekla, které tvoříme pouze my lidé. Jenom tím, jak myslíme, jak uvažujeme a kam zaměřujeme svou pozornost. O tu pozornost, o tu jde. Co pro tebe znamená svoboda? Svoboda je vnitřní stav, kdy je člověku dobře. Prostě cítím se dobře, protože nemusím dělat věci, které jsou se mnou v rozporu, nemusím přemýšlet nad věcmi, které musím, ale můžu. Dokonce bych řekl, že to je stav, který úplně každý zná, právě díky tomu, že měl své dětství, kdy neuměl číst, psát, počítat. Já bych řekl, že ten návratový mód do svobody pro nás, kteří teď prožíváme velmi zajímavé okamžiky na tomto světě, spočívá v tom zvnitřnění sebe samotného do klidu a míru, ve kterém se cítíme dobře. Ale abychom se cítili dobře, opravdu, aby to bylo pravdivé, tak je potřeba, aby jsme k tomu ještě dělali další kroky, jako jsou například jednat a myslet v souladu s tím, jak cítím, že chci, abych třeba v tom světě mohl žít. To znamená, neomezuji se nějakými pravidly, které jsou se mnou v rozporu. Jo? V podstatě nejdůležitější je pro mě svědomí, na základě kterého tvořím věci, ne proto, že na nich chci vydělat, ale protože jsou dobré, prospěšné, zdravé a vnitřní stav radosti z toho, že to dělám, mi stačí k tomu, aby přicházely další zajímavé, příjemné věci a lidé. Čo si predstavujem pod pojmom sloboda, tak v mojom živote to bolo zistenie a vlastne nasmerovanie sa k jednému jedinému cieľu. Pred 24 rokmi som prestal zvládať svoj život v úzkom spojení s alkoholom a došlo k rozhodnutiu abstinovať. Vydal som sa na tú cestu a úspešne ju vlastne završujem a držím ju už 24 rokov. Teraz vlastne som začal 25. rok abstinencie. Svoboda je pro mě stav mého vnitřního prostoru, kde sídlí moje duše, která sem přišla dle svého svobodného rozhodnutí a kde já vnímám svůj vnitřní potenciál, veškerý potenciál, se kterým jsem se narodila a tudíž i svoji sílu, ze které já tvořím, bez ohledu na to, co se děje venku, bez jakýchkoliv závislostí na vnějším prostředí, na tom, co se vlastně děje. A je to celkem náročný proces tohleto vnímat, ale díky tomu, co se venku děje, tak mě to pomohlo dostat se právě ještě hlouběji do té vnitřní svobody a do toho svého vnitřního potenciálu.
Tak co to je svoboda podle mě? No tak svoboda hlavně to je moje téma celoživotní a to je moje za čím si vlastně jdu, ale zjistila jsem, že ta svoboda přichází zevnitř a nemůžeme ji hledat venku. Jinak svoboda je taky to napojit se na svoje kořeny. Právě teďka je taková, já nevím, asi nám to dal systém, že mladí si myslí, že svobodu najdou někde venku, odjedou na západ, budou obdivovat cizí kultury, cizí jazyk. Už i ti mladí teďka vlastně děti mluví anglicky a myslí si, jak jsou happy a já nevím co. Přitom by měli začít od svých kořenů, jako a být hrdí na svoji češtinu nebo my tady na ty Valachy. Dávno som sa už zaoberal tým, že okrem príjemných pocitov zažívam aj nepríjemné pocity. A rozmýšľal som nad tým, čo s tým. A zistil som, že pre mňa sloboda vlastne znamená sa úplne zbaviť akýchkoľvek nepríjemných pocitov. Takže to ma priviedlo k buddhizmu a k buddhistickej meditácii. Svoboda. Svoboda je pro mne stav mého niterního bytí. To, že jsem to já, za každé situace, nezáleží na tom, kde jsem, co dělám, ale jsem to já v té dané chvíli a mám plnou kontrolu, plnou moc sama nad sebou a to, co dělám, tak dělám vlastně v přítomnosti a vědomě. Jak se projevuje svoboda ve tvém životě? Projev mé vnitřní svobody spočívá v tom, že dělám to, co mě baví, to, co dělat mám, to, co mě naplňuje, to je pro mě velmi důležité. Hledám způsoby, jak tu svobodu projevit a ne důvody, proč by něco nemělo jít. A tím pádem tohleto ukazuju i lidem ve své práci. Bez výzev to nejde, jsou to samé výzvy. Například to, že jsem se rozvedla, že jsem si koupila tento dům sama rozvedená a musela jsem to opravovat, že jsem opustila zaměstnání, které mě vůbec nebavilo a šla jsem do velké nejistoty, ale šla jsem za hlasem srdce vlastně. Tady to, co dělám, jsou to ty hloubkové masáže celitelské, které mi dávají smysl a dělám je tady v tom našem klubu. Možná hlavně tím, že jsem si uvědomila, že život je opravdu hra. A jen na nás, jaká ta hra bude, protože my jsme ten hlavní režisér té hry a záleží jenom na nás, v jaké pozici v ní budeme vystupovat. A ve svém životě jsem se naučila vést hlavně na základě cítění, na základě svých vlastních interních pocitů a intuice a tím se vlastně vedu. A ačkoliv ten rozum to tam zkouší, tam něco vlastně dávat to nějaké navedení nebo nějak, tak už mám nad ním tu moc, tu kontrolu nad ním a vlastně ho použiju pouze, když potřebuju já, když chci. A jinak vlastně funguji na základě toho cítění a toho jakoby vyššího vedení a život nechávám plynout. A zjistila jsem, že mám v sobě díky tomu absolutní klid, mír. A ať se děje, co se děje, ať vám chodí jakékoliv zkoušky velké, jakékoliv klacky pod nohy nebo prostě nátlak a podobně, tak vy víte, co máte dělat, protože posloucháte sami sebe. A to je to, co pro mě znamená svoboda. Vďaka tomu, že praktikujem buddhistickú meditáciu, tak som schopný teraz aj v bežnom živote sa jaksi vzdávať negatívnych emócií a to mi skutočne prináša tú slobodu. Nech sa ocitnem v akékoľvek situácii, keď zažívam hnev alebo nenávisť, proste negatívne emócie. Keď sa na to pozriem a naozaj sa ich neuchopím tak oni zmiznú a ja sa cítim dobre, cítim sa slobodne.
No, po úspešnom absolvovaní liečby, úspešnom v úvodzovkách, pretože úspešný abstinent je až mŕtvý abstinent, celoživotne mŕtvý abstinent, tak proste sa dostavili zase určité pracovné ponuky, pracovné plány. Svojím spôsobom zase som pokračoval vo veľmi silnom pracovnom nasadení, ale už teda bez alkoholu. A vlastne som si časom uvedomil, že môj život sa zmenil na jakési hromadenie. Áno? Hromadil som veci, hromadil som zbytočnosti a tento balast ma vlastne ťažil, on ma zväzoval. Všetky tieto veci, všetko to, čo človek zbytočne hromadí nad svoju potrebu, ho zaväzuje a vlastne nejakým spôsobom ho to brzdí a sťahuje ho to k zemi. Pre mňa to osobne bolo spojené s veľmi tragickou udalosťou a to bola strata mojej sestry, ktorá zomrela v roku 2005 a okrem iného i fatálny zdravotný stav otca. Všetko to tak nejak dopadlo dohromady, sa to nahromadilo a ja som začal zisťovať, že proste sa obklopujem vecami, ktoré a trebárs i ľuďmi, pre ktorých vlastne ja nie som vôbec dôležitým človekom. V mnohých prípadoch dochádzalo ku sklamaniu, ale znovu sa musím vrátiť k tomu, že tá tragédia z tejto úmrtie mojej sestry mi vlastne nejakým spôsobom ma sotilo, nemôžem povedať, že otvorilo oči, ale skôr ma to začalo nútiť, aby som začal prehodnocovať určité veci a to vlastne, jakým spôsobom žijem. A zistil som, že žijem v klame, že je to pre mňa už rovnako neznesiteľné ako môj život s alkoholom, tak vlastne i tento povrchný život bol pre mňa vlastne už absolútne nepriateľný. No a potom, ako som zrealizoval svoj plán s kúpou nehnuteľností na Valašsku, začal som sledovať svoj cieľ. Začal som sa venovať veciam, už len veciam, ktoré ma bavili, ktoré ma tešili, ktoré ma naplňali, ktoré ma oslobodzovali a vlastne už sem na Valašsko som prišiel prostý veškerého balastu, viac menej, áno. Už som vlastne sem prišiel ako človek, pre ktorého je najväčším bohatstvom sú trebárs knihy, topánky, jedny, trebárs obraz, nejaké fotografie, spomienky a vlastná práca a nejakým spôsobom naplnenie zmyslu života. V podstatě svět fantazie v dětských pohádkách umožňuje věřit v to, že existují světy, které když si vytvoříme, tak prostě můžeme v nich prožívat i virtuální realitu. Proto je možná ta virtuální realita tak zajímavá pro tak velké množství lidí. A lepší než virtuální realita je schopnost člověka si uvědomit, že si svoji realitu vytváří svými představami a pokud se jich drží, pokud najde způsob, jak je kultivovat a jak vlastně, řekněme, zaostřovat obrazy toho, co si přeju, aby bylo a abych to mohl prožívat, protože o to prožívání jde, tak můžeme vytvářet světy temna, řekněme, nízké světy, anebo taky světy světla. A právě protože jsem nějak vnitřně stotožněný právě s tím prožívat svět v radosti, v harmonii a zároveň v naplňujícím tvoření, tak tohle bych řekl, že je přesně ten mechanismus. Tvořím a vyrábím spoustu různých věcí, jako jsou třeba bylinkové čaje, k tomu mě dovedla vlastně kdysi dávno jedna jediná věta mého otce. Však si nazbírejte bylinky a můžete si koupit nějaké vláčky. Ten první okamžik se z toho zdálo být jako taková nereálná věc, ale první výdělek ve výši asi 18 korun způsobil to, že jsem uvěřil v to, že když člověk něco udělá, tak to
první, co udělá, je velmi maličké. Jsou to nasazené pouze řetkvičky, ale když člověk uvěří, že ten princip funguje, tak může zítra nasadit brambory, potom nasadit jabloně, potom duby. V podstatě jenom uvěřit v principy, v jakých funguje tady tohle tvoření, a člověk nemá vůbec problém to dělat. Takže pro mě ta cesta byla z toho důvodu jednodušší, teď řeknu, že jsem věděl, že jako účetník, který jsem 20 let tvořil něco, co jsem si myslel, že smysl má, ale pak jsem pochopil, že to sloužilo úplně něčemu jinému, tak jsem se od toho odklonil a začal jsem dělat to, co jsem původně jako dítko chtěl. A to jsem chtěl být zahradníkem. Ještě jsem se tím úplně nestal, ale myslím si, že svým způsobem je člověk zahradníkem na této planetě pořád, protože kultivuje nejenom rostliny, ale i lidské duše. A právě to je vlastně, bych řekl, takový krásný dárek, který mě byl ještě dopřán jako bonus, že můžu se setkávat s lidmi, se kterými si vyměňujeme informace a potvrzujeme si, že když se dáváme dohromady, vytváříme sílu kruhu, nebo sílu, ve které lidé už cítí, že nejsou sami. A je to vlastně ta zpětná vazba, kdy zjistíme, že když je nás více, můžeme si vzájemně prospívat, můžeme vzájemně vytvářet věci, které potřebujeme. A tento mechanismus mě dovedl až k tomu, aby byl vytvořen model nebo mikromodel společnosti, která sama sebe řídí a nemá hierarchii, protože dělá jenom to, co je prospěšné všem jejím členům, účastníkům. Potřebujeme na cestě ke svobodě autority? Cítím, že ano, ale záleží, jaké autority ty myslíme. Protože záleží, na jaké té vědomé úrovni se vlastně nacházíme my samotní. Pokud jsme v prvopočátku, tak vlastně potřebujeme autority typu rodič nebo nějaký vychovatel, učitel, možná případně jakoby i ten systém samotný, nebo ty zákony, nebo něco, aby nás to vlastně nějak usměrňovalo. Ale čím jsme vyšší a vyšší, nebo vlastně postupujeme dál v tom životě na základě těch našich vlastních zkušeností a prožitků, tak jsou nejdůležitější ty autority vnitřní. Což je pro mě hlavně ten jakoby mravní zákon sám o sobě, to, že víme, co máme dělat, jak se máme chovat. A není to na základě toho, co nám vlastně kdo druhý říká, ale toho, jak to cítíme, to, že prostě chováme se slušně jeden k druhému vlastně, nebo že máme vděčnost za věci, které se nám dějí. Nebo že máme úctu jeden k druhému, že se vzájemně podporujeme. Takže nežli autority, tak spíše bych to nazvala takové ty hodnoty anebo ty ctnosti, které jsou za mě to hlavní. A kdybychom to všichni v sobě měli, tak věřím tomu, že to je všechno úplně jiné. Stejně tak, kdybychom věděli, nežli znát naše zákony a kde jaké paragrafy, tak kdybychom měli povědomí o těch hlavních zákonech toho vesmíru, které tady jsou, jako jsou vlastně ty 3 základní zákony vesmíru, zákon příčiny a následku, zákon tíhy, zákon stejnorodosti. A s tímto povědomím, kdybychom postupovali k životu, tak tady to všechno vypadá úplně jinak. A jednáme i jeden k druhému, nebo k tomu, co v životě děláme úplně jiným způsobem. Hovorí sa, že všetku múdrosť máme v sebe. Takže na jednej strane by sme mohli povedať, že žiadne autority na ceste k slobode nepotrebujeme. Ale kým tú múdrosť nájdeme, môže to chvíľu trvať. A je možné, že to vedenie, tí ľudia, ktorí múdrosť a slobodu už zažívajú trvalo, sú potrební, aby nám tú cestu ukázali, aby nás na tej ceste viedli. Pre mňa autority nikdy po celý môj život neboli dôležité. Ja som spíš mal vždycky problémy s autoritami, pretože som ich proste odmietal. Vždy. Snad od základnej školy som si mal problémy. Veľmi som si vytrpel počas vojenskej služby. Pre mňa je skôr autoritou, by som povedal, človek, ktorý niečo naozaj ovláda, treba nejaké remeslo. To je pre mňa autorita. No, ten človek je proste niečím, čo by som eventuálne v
podstate mohol obdivovať a mohol si na niekom vážiť. Ono vlastne ten zmysel tej otázky, či sú pre mňa potrebné autority, spočíva v tom, že človek sa potrebuje učiť, v podstate cíti tú potrebu aspoň ja po celý život. A učiť je najlepšie sa vždycky len od tých najlepších. Áno? Čiže z môjho pohľadu sú toto dostatočné autority. No já když nad tím takhle přemýšlím, tak ke svému životu, na své cestě ke svobodě žádný autority nepotřebuju. Proč? Protože jsem tu svobodu už našla sama v sobě. Avšak bylo období, zejména v dětství, nebo ještě když jsem byla mladší, kdy jsem, neříkám autoritu, ale pro mě to autorita byla. Byli lidé, kteří mě velmi ovlivnili na mé cestě té svobodě, ale nebyla to autorita, nebo nebyly to autority, které by mi říkaly, tohle musíš, tohle nesmíš. Já jsem sama vnímala, co je pro mě dobré a co naopak není. Takže svým vnitřním vnímáním a nastavením, které mám, a i silnou intuicí, jsem dokázala rozlišovat mezi tím ano a mezi tím ne a to si zvnitřnit, respektive dojít sama k sobě, k tomu, že vlastně všechno, co já potřebuju, i tu vnitřní svobodu, kterou tam mám, tak mám v sobě. To mi nikdo nemůže dát, ani žádná autorita, ani žádný lídr, prostě nikdo. Je to jenom ve mně. Dříve bylo potřeba autorit. Určitě právě proto, že společnost nebyla příliš vyvinutá, tak se s ní nějakým způsobem rekrutovali lidé, kteří měli větší schopnosti, ať už to byli učitelé, různí lidé, kteří vzdělávali nějakým způsobem a právě měli i velmi pozitivní funkci ve společnosti. Myslím si však, že dneska autority zneužívají své moci a postavení právě proto, že pominul jejich důvod. A není to špatně. Vždycky je nějaká fáze, která je nutná pro to, aby člověk získal zkušenosti a pokud už tyto schopnosti má, pokud prožije určitou část života nebo životů v nějaké společenské sféře, v nějakém vlivu, tak se může na základě vlastního svědomí rozhodnout, že bude už řešit své věci sám, že v podstatě převezme tu osobní zodpovědnost za to, co dělá a jak to dělá. Vždyť přeci každý ví, co je dobře a co je špatně. Ne každý to ale v tom životě dokáže žít. Jak si představuješ nový svět? Nový svět? Nový svět je pro mě symbolem lásky, spolupráce a společného tvoření. A dále symbol rodiny a navrácení důležitosti rodiny jako takové, protože v uplynulých desítkách let, stovkách let už vlastně docházelo k odcizení těch rodin a měla by být navrácena její důležitost, protože rodinu vnímám za základní stavební kámen naší společnosti a prvopočátek úplně všeho. A pokud chceme změnit svět, aby byl ten svět jiný, lepší, tak je to hlavně, že musíme nejdříve změnit sami sebe, protože ten svět jsme my, tady uvnitř. Byl i vlastně jeden krásný takový citát, který jsme přednedávnem objevili a tam bylo řečeno: najdi svůj svět a z celého srdce se mu věnuj. To je to, kde máme začít. Ja moc rozdiel medzi starým svetom a novým svetom nevidím. Ten svet je taký, aký je. Závisí od toho, akí sú ľudia. Ľudia, ktorí sú slobodní, ktorí sa vzdávajú negatívnych, rušivých emócií, sú tí, ktorí by sme mohli povedať, patria do toho nového sveta. A tí, ktorí radi pokračujú
v ubližovaní druhým ľuďom, v kradnutí, v nepríjemných veciach, tak sú v tom starom svete. Ľudia by si mali uvedomiť, že každý z nich, každý z nás, že sme jedineční, že je našim elementárnym právom byť, vyrastať a žiť v slobode a byť slobodný. Že cesta k jakémusi naplneniu a žitiu v slobode vedie, snáď si myslím, v prvom rade cez skromnosť, osobnú skromnosť každého. Každý musí začínať sám od seba. K láske k najbližším, láske samozrejme i k okoliu, ktoré nás obklopuje. A myslím si, že tohoto všetkého nedílnou súčasťou by malo byť aj povznesenie sa nad malichernosťami a proste uspokojiť sa s tým, čo máme. Smysluplné tvoření v souladu se zájmem celku lidstva, planety, přírody. Pro mě rozhodně nehrát přesilové hry mezi sebou navzájem. Přestat soutěžit. Přestat tlačit na sebe navzájem. Přestat bojovat, protože to k ničemu nevede. Boj vyvolává zase boj, to víme všichni. Začít spolupracovat místo toho. Vzít si zpátky zodpovědnost sami za sebe, za své vlastní životy. To považuji za velmi podstatné, velmi důležité. Podle mě zdravý a šťastný, svobodný svět je to, že my se můžeme svobodně vyjadřovat a děláme to, co nás baví a jsme přitom šťastní. A to nás ještě taky živí. No a bez souladu nemůže fungovat žádná zdravá a šťastná společnost. A k tomu měli Slované pomůcku. Oni měli všechno úplně dokonale, prostě z vesmíru zmapované a k tomu používali 9 slovanských živlů. A jsou tam 3 trouhelníky. Je to na úrovni myšlení, cítění a konání. A tak, jak vlastně máme na Zemi 9 bytostních živlů, tak těch 9 živlů máme i v těle. A je potřeba, aby byly v souladu. Je to v podstatě vzájemně na sebe navazující činnosti mezi lidma, krajinou, přírodou, společenství různého vyznání, bez rozdílu na to, jestli je někdo žid, muslim, křesťan nebo bezvěrec, protože si myslím, že teď končí tady tyhle ty hry na rozdělení se, kdo je lepší a kdo je horší. Tady si myslím, že teď jde o tu vnitřní kvalitu a protože teď se nacházíme ve velice zajímavém období, které je zmítáno jistým chaosem a mnoha různorodými informacemi, které jsou mnohdy zdánlivě protichůdné, ale je tam jedna spojitost. Abychom mohli fungovat jako lidé, je potřeba se pospojovat a ne za každou cenu a všichni se všema, ale ti, kteří mají k sobě blízko. A tam vidím v podstatě nové uspořádání společnosti v malých společenstvech, které mají jakési podobné principy, na základě kterých jsou ochotní fungovat, spolupracovat a sdílet například jimi vytvořené hodnoty. A zároveň nemanipulují jinými lidmi a nevtahují je do hry proti jejich vůli. Dovolí jim být také svobodnými. Jde teď jenom o to, aby jsme ty pravidla a řád nastavili, protože ten přímo souvisí se zodpovědností jednotlivců v rámci takového společenstva. Vzkaz na závěr. Buďme sami sebou. Protože když jsme sami sebou v naší čiré podstatě, tak dosáhneme spokojenosti, radosti, vnitřního naplnění, jsme šťastní a hlavně svobodní. Buďme k sobě laskaví a velkorysí a dopřejme si luxus mít jen to, co opravdu potřebujeme. Tak začíná cesta ke svobodě.
No a teďka si můžeme zahrát, protože to mě baví, vytáhnout si kartičku se živlem, co naše společnost potřebuje dát nejvíc do souladu. Který živel to je, takže se na to podíváme a vytáhneme. No a je to sám živel země, což je potřebuje dát do souladu smysl života. To je to hlavní. Méně vyvinutí lidé se dostali, řekněme, do pozic, kdy řídí více vyvinuté. Je to taková paradoxní věc, nicméně každý ať posoudí sám. Není moudřejší udělat společenstva, ve kterých si to budeme řídit sami? No ty jsou napsány. Ale netreba to všetko brať príliš vážne. Lebo to, čo zažívame, nepríjemné veci, negatívne emócie, nám nie sú vlastné. My sme vo vnútri úplne dokonalými, dobrými ľuďmi. A jediné, čo treba, je uvedomiť si, že dobrí sme a všetko ostatné sa stratí. Spousta z nás stále hledá nějaké rady, nějaké navedení. Hledá to u různých dalších človíčků, anebo vlastně v různých knihách, na seminářích, v různých reportážích. Takové ty odpovědi toho, co máme a jak dál dělat. Jenomže ty správné a ty pravé odpovědi jsou jenom uvnitř nás.